Fitness Nautilus Vrchlabí představuje světové nejlepší vybavení. MS Strength, Nautilus, Matrix a Life Fitness. Stroje, na kterých vyrůstají šampioni všech sportovních odvětví v Americe, jsou nyní i u nás. Legendární Nautilus Pullover. Nautilus Tweed Climber, který simuluje chůzi v písku. Rotopedy Matrix ze sítě posiloven Gold's Gym. Nebo hardcore mašiny Hamstring Leg Press a Hamstring Wide Chest. Fitness Nautilus navštěvuje například Filip Trejbal, juniorský mistr světa ve slalomu. Nebo olympijská vítězka Eva Samková. Několik tréninků zde odcvičil i profesionální kulturista z Prahy Tomáš Bureš. Chcete zhubnout? Sestavíme vám jídelníček zadarmo. Chcete nabrat svaly? Využijte služeb osobního trenéra. Tady máme výsledky. Jsme Fitness Nautilus. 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 Nautilus.